Jednoho dne jsme vyrazili na náš první novomanželský výlet do hor. V moment, kdy slunce začalo zapadat, jsme si uvědomili, že jsme ztracení. Začala jsem být velmi vyděšená. Manžel se mě snažil utěšit a tvrdil mi, že cestu zpět k autu najdeme hravě. Ovšem i po hodinách chůze jsme stále naprosto netušili, kde jsme. Poslední paprsky slunce se schovaly za kopce a setmění nás dočista srazilo na kolena. Začali jsme být zoufalí. Po ruce jsme neměli mapu ani kompas a všechny stromy se zdály být stejné. Pomalu a jistě jsme se chtěli vzdát a poddat se neúprosné tmě v lese. Nohy nás dovedly na malou mítinku, kde stála stará chalupa. Byla rozpadlá a vypadala, že už ji delší dobu nikdo nevyužívá. Některá okna byla rozmlácená a spousta tašek bylo opadaných ze střechy. Manžel zabouchal na dveře, ale nedostal žádnou odpověď. Po stisknutí kliky se dveře s vrzáním pomalu otevřely. Hned na první pohled šlo vidět, že je chalupa ve špatném, velmi špatném stavu. Nacházel se zde rozpadlý nábytek a podlaha zahalená vrstvou prachu. Vzduchem se táhla divná atmosféra a zvláštní zatuchlý smrad. Zdi byly pokryty od podlahy ke stropu červenými cákanci. V některých šlo jasně rozpoznat slovo smrt. Oba jsme dost znervozněli. Manžel se roztřesenýma rukama dotkl zdi. Vyděšeně zjistil, že barva ještě není zaschlá. Vylekalo nás to. Ale neměli jsme kam jinam jít. Věděli jsme, že v noci jsou hory nebezpečné a plné divokých zvířat potulujících se v lesích. I přes děsivé nápisy na stěnách jsme byli pevně rozhodnutí zůstat tady přes noc. Ve druhém patře ležela matrace rozežraná moly a celá pokrytá podivnými skvrnami. Lehli jsme si vedle sebe na starý kus koberce a snažili se vzájemně zahřívat. Svět snů nás pomalu pohlcoval. Někdy po půlnoci nás probudil jakýsi divný šustivý zvuk. Znělo to, jako by se někdo nebo něco pohybovalo kolem chatrče. Slyšel jsi to? Zeptala jsem se vystrašeně. Myslím, že je někdo venku. Manžel pozorně poslouchal, ale nic zvláštního neslyšel. Vstal a došel k oknu. Venku ale vládla přílišná tma, aby mohl něco zahlédnout. Otevřel okno a vystrčil hlavu ven. Hej, je tam někdo? Žádná odpověď. Už se chystal zpět ulehnout, když v tom se šoupavé kroky zase o něco přiblížily. Možná ten někdo jen nemůže mluvit. Třeba je zraněný. Šeptla jsem. Manžel se opět vrátil k oknu. Hej, je tam někdo? Pokud ano, tleskni jednou, pokud ne, dvakrát. Napnul uši a poslouchal. Sovy houkaly, hvězdy zářily na nebi. Najednou jsme uslyšeli hlasité tlesknutí. Vzpomínám si na jeho výraz, když se odvrátil od okna a překvapeně zíral. Měla jsi pravdu, někdo tam opravdu je. Vyklonil se z okna a jeho oči projížděly temnotou. Neviděl ovšem nic, než jen intenzivní tmu. Jste majitel této chalupy? Jste muž? Takže jste žena. Jste vůbec člověk? Přijel nám mráz po zádech. Jsi tady sám? Kolik vás tam je? Tleskněte jednou za každou osobu.